PVA ex oprava v Letňanech na možnost přepravy zvláštní autobusovou linkou 872 jedoucí od stanice Petra v Letňanech. Linka je určena především pro osoby se sníženou schopností do 21 hodin. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice náměstí Republiky. Přestup na linky S a další vlakové spoje.